Takže vy zasraný krysy, máme mezi váma zrádce. Někdo zabil kapitána Downa. Musíme to vyřešit, než přijde major, majster na inspekci. Přiznejte se, než vás tady všechny oddělám. Já se jenom zeptám, a vy jste který? Takže ještě jenom mě nezná! To jsem vlastně poslal, kurva, proč jsem tady novej. Takže ten zrádce bude někdo mezi váma! Vy zmrdí zasraný, položte kvéry na zem! Víte, co to je? Waterboarding. Tohle platí dost na piču, já to mrdám, kurva! Tak to je vyřešený, co? To byl ten zrádce. Ale. To by se ti líbilo, ty zmrde! Tak, a je to vyřešený. Zrádce je v píči. Zpátky do práce. Ale, co to slyším? Kurva, co se tady stalo? Vidím tady sami mrtvoli! Vojne, podej ty hlášení. Pane majore, byl tady zrádce. Kurva, tady to je? Byl jsem to já.